V rubrice s vašimi dotazy jsme pro dnešek vybrali ten, který se týká kulturního domu. Většina z vás ví, že kulturní dům patří už městu, že ho od Družstva spolkový katolický dům odkoupilo. Víte také, že se rozhodovalo, co s objektem z roku 1911, který už byl několikrát upravován. Víte, že existovala i varianta zbourat a postavit nový kulturní stánek, ale ta v zastupitelstvu neprošla. Prošla varianta opravit dům v maximálním finančním objemu prostředků, které na to už jsou vyčleněny, a to v částce 50 milionů korun. A vás zajímá, bude se opravdu opravovat? Děje se vůbec něco v souvislosti s kulturním domem? Děje nebo neděje, tak samozřejmě, že pořád jak na radě, tak na zastupitelstvu a teď už i v komisích, které byly ustavené ke strategickému plánování, se projednává záležitost kulturního domu, ale není to věc jaksi jednoduchá. Nicméně zastupitelstvo uložilo zpracovat jakýsi záměr nejnutnějších prací, aby provoz v kulturním domě mohl běžet, takže to zpracováno bylo a teď je vyhlášeno výběrové řízení na zpracování projektové dokumentace v tom rozsahu, o kterém jsem před malou chvíli hovořil. Ale osobně si nemyslím, že to je jakýsi závěr za kulturním domem, protože pokud by mělo dojít k tomu, o čem teď hovořím, tak prostě dojde k nějakým nezbytným a nejnutnějším opravám, ale nevyřeší se tím provoz a kultura ve městě. A právě způsob provozování kultury je ve městě zatím problémem. Od 1. ledna 2012 totiž na Příborské radnici zanikne dnes samostatný odbor kultury a náplň tohoto odboru bude zařazena pod odbor rozvoje města. Uvažuje se tedy už teď, jak bude kultura v Příboře organizována? Pracovníky úřadu zřejmě ne. Vzhledem k tomu, že ve městě není žádná agentura, a osobně nepředpokládám, že ve velikosti našeho města taková agentura vznikne, tak připravujeme návrh prostě řízení kultury nebo obsluhy toho kulturního domu příspěvkovou nebo jakousi organizaci města. Není to nejlepší řešení, ale je to jakési řešení. Změny související s kulturním domem a jeho provozováním ale nenastanou hned. Rekonstrukci podle mě lze zahájit někdy v závěru toho příštího roku. Pokud se týká toho provozu, je to na rozhodnutí zastupitelstva, jestli zvolí založení jakési příspěvkové organizace, anebo jak se tady teď tomu bude stavět. To nedovedu na tady teď to odpovědět.